Strana 38 je nadepsána písemné dělení jednociferným dělitelem dělení bez zbytku. Vidím tady veliký žlutý rámeček, no a tady je podrobně popsáno dělení, písemné dělení jednociferným dělitelem. Je toho tam hodně, pojďme se podívat na video a všechno si podrobně vysvětlit. Budeme počítat příklad 852 děleno dvěma. Rovná se označíme si první číslici dělence a zjistíme, zda je příslušné číslo 8 stejné nebo větší než dělitel. Takže 8 porovnáme s dělitelem, je to větší, takže... Jestliže ano, toto číslo vydělíme. 8 děleno dvěma rovná se 4, zbytek 0. Do výsledku napíšeme čtyřku. Tady. No a co teďka s tím zbytkem? Částečný zbytek 0 napíšeme pod číslo, které jsme dělili. Tak a teďka tady je taková mřížka, aby jsme se lépe strefovali do těch sloupečků, čili pod osmičkou už je nula, pomůcka, zbytek můžeme snadno zjistit násobením. Takže ze zadu násobíme, 4x2 rovná se 8 a kolik je 8 no a nula, Tak, takže dvěma způsoby jsme se dostali ke stejnému výsledku a budeme pokračovat. Ke zbytku se píšeme druhou číslici dělence 5. A vydělíme druhý řádek. 5 děleno dvěmi rovná se 2 zbytek 1. Do výsledku napíšeme dvojku, tak, co s tím zbytkem? Částečný zbytek napíšeme pod číslo, které jsme dělili pod pětku. Tak, tady, zase pěkně do sloupečku, to je moc důležité. Pomůcka, zbytek můžeme snadno zjistit násobením. Aha, zase odzadu dvakrát dvě rovná se čtyři a dopočítáme, a kolik je pět a jedna. Mhm. Tak to už jsme tady u pětky. Ke zbytku se píšeme třetí číslici dělence dvojku. A vydělíme třetí řádek. 12 děleno dvěma rovná se, rovná se 6 zbytek 0. Do výsledku napíšeme šestku. Tady zbytek 0, celkový zbytek 0 napíšeme pod jednotky čísla, které jsme dělili po 12 jako zbytek, čili jako celkový zbytek, čili nic nám nezbylo zbytek 0. No a myslím, že ta pomůcka zbytek můžeme snadno znistit násobením, takže zase ze zadu 6x2 rovná se 12, 12 a kolik je 12 a 0. Tady je ten zbytek celkový, žádný. Takže 852 děleno dvěma je 426. Provedeme zkoušku správnosti násobením. 426, aha, odzadu na, vynásobíme krát dvě. Tak pěkně se to tady přeházelo a už počítáme ze spoda nahoru, zkouška správnosti, násobení. 2x6, 12, dvojku napíšeme, jedničku si necháme na potom, 2x2, 2, 4, a 1 je 5, 2x4, 8, výborně, takže 852. Výsledek zkoušky se musí rovnat dělenci. Výsledek zkoušky, dělenec, no 852 rovná se 852. Výsledek se rovná, takže to je v pořádku, ale pokud tomu tak není, někde jsme udělali chybu. Takže jsme si nyní ukázali celý postup písemného dělení jednociferným dělitelem.